Minule jsme si dělali z vlny a z kartonu kuřátka. A teď si uděláme slepičku nebo kohoutka. Budeme opět potřebovat krabicový karton, tušku, nůžky, nůžky cik-cak, zbytky filcu, vlnu, tavnu pistoli a oči. Buď tyhle ty oči hotové, anebo si je můžeme nakreslit na karton a vystřihnout. Na karton si nakreslíme tvar vajíčka. Nakreslíme si ho tak velký, jak budeme chtít mít slepičku nebo kohoutka velkého. Tvar vajíčka vystřihneme zubatými nůžkami. Zubatými proto, aby se nám celé vajíčko, celý tvar lépe omotával vlnou. Tak. Nyní si vezmeme vlnu. Já mám takovou duhovou, melírovanou. Aby se mi to zamotalo. A začneme omotávat celé vajíčko ve všech směrech. Omotáváme tak, aby vajíčko bylo co nejvíc pokryté přízí. Je jedno, v jakém směru. Snažíme se do každého zoubku alespoň jednou umístit vlnu. Tím, že vlna je nalírovaná, tak nám nakonec vznikne příjemná barva kohoutka nebo slepička. Slepičky. Byla jsem moc divoká a moc rychle namotávám. Tady v tom zoubku ještě nemáme. Když si myslíme, že máme dostatečně vajíčko omotané, zajistíme si konec přízde přilepením nebo uzlíkem. Se mi vloudila chybička, málo jsem utáhla. Musím utáhnout trochu víc a uzlík udělám znova. Někdy bych potřebovala ještě i třetí ruku. Tak. Ano, máme zajištěno. A máme připravený základ. Teď si uděláme kohoutka. Vybereme si oko a přilepíme kohoutkovi oko. Já ho přilepím sem. Máme oko. Teď si vystřihneme z filcu hřebínek.
si ho trošku doopravím. A přilepíme kohoutkovi na hlavu. Si vystřihneme z oranžového filcu zobáček. Který rovněž přilepíme ze zbytku červeného filcu si ještě vystřihneme lalůček. A zase přilepíme, pokud nemáme tavnou pistoli, můžeme používat i Herkules, jenom nám to trvá trošku déle. Teď kohoutkovi přilepíme ocásek. Já jsem si připravila několik kousků odstřižků filcu a postupně kohoutkovi přilepím jako ocásek. Kohoutek má ocásek. Můžeme mu rovněž ještě udělat ze zbytku křídlo, ale vůbec nemusíme. Tady máme slepičku a tady máme kohoutka. Příjemné tvoření.